Jako první překonává překážky Century Mark, za ním Kredicka, dále Ugabu, Emotion, Katrýba, Claudius a drobné problémy tam měl jenom ten flight, ale zlikvidoval většinu ze své ztráty, které stále pole uzavírá. Bohuvič je další překážkou, Century Mark, Kredicka, Ugabu, v tuto chvíli přebral vedení, Emotion, dále Kredicka, Medium, Century Mark, Katrýba, Claudius. A musí být ten flight. Živý plot. Všichni překonali, i když je tam zaváhal Claudius na doskoku. Tak nebyl to Claudius, omlouvám se, byl to Century Mark. Já, že jo. Dokončí pomyslnou osmičku na dráze a vydají se opět na diagonálu. Takže výplot a bufing. Hlavní pole pohromadě s minimálními rozestupy, i Innocent Life tam má problémy a bude zadržen a to s tím máme tedy dokončí, takže přirozí Bukavu, Kredicka a Medium, dále Claudius, Emotional, Katrýba a Century Mark. Výrobem trošku pole trhá, Kredicka, Bukavu a Medium, Bufy. Pojďte do mě! Této překážky, ale všichni pokračují. Kredicka, Bugamu, Medium, Claudiu, Kasiba, Emotion a Century Mark. Živý plot. A to nic zbývá necelé jedno kolo do cíle. Také se tempo jimně zrychlilo. Které dosluje Kredicka ze staje Žďár, ten hůze s Adamem Šmělem. Na druhém místě Bugamu ze staje Pálnice, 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 Ugabu v tuto chvíli přebírá vedení, Kredicka a Medium na třetí místě. Bufy. Ugabu jako konec Kredicka, druhá, třetí Medium, na čtvrté pozici Kalmus, pátá Katrýba. Dále potom Century Mark a Emotional ztrácí na vedoucího koně několik déle. Máme v závěrečném oblouku, kde čeká živý plot. Za můj okamžik zatočí do prostoru cílu a dojde na poslední kloučenou překážku. Bugamu točí do prostoru cílové rovinky jako první. Kredicka druhá, dále Medium, Claudius, Katrýba, Century Mark a se ztrátou Emotion. Poslední kloučená překážka v cílové rovince a Bugamu si běží pro vítězství v dnešním závěrečném rozdílu mezi společnosti Agrotechnik Moravia. Uvidíme si Kredicka ve štěstí, ale pravděpodobně nebude mít dostat, jak chtěla Boga Musi. Ještě době nebude mít štěstí, ale dramatický souboj o dvou pozici. Ještě pán Musi, co má se zdávají. A to je ráda, že souboj bude mít tak, jak to bude. Takže Boga Musi na první si se Černá Kulík Mavliu, dále Médium Katrýba a Kredicka. No, ještě dokončí Emotion. Ale to bylo hodně.